Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa. Dneska se podíváme na to, jakým způsobem si vy sami doma můžete uplíst parakordový náramek. Ať už za účelem outdooru, ať už za účelem nějakého lifestylu. Zkrátka, když ho chcete mít, můžete si ho uplíst, nemusíte ho vždycky kupovat. Jdeme na to. Parakordový náramek je za mě už taková docela dost esenciální věc u lidí, kteří se zaobírají nějakým způsobem outdoorem, kteří jsou v armádě, u policie, u bezpečnostních složek a tak dále, jelikož ten kousek toho provázku, který je mimochodem velice pevný, vám může ušetřit spoustu bolehlavu. Praskne vám tkaníčka, můžete si to vyměnit, budete potřebovat někde něco připevnit, zkrátka rozmotáte ho, kousíček si ustřihnete, od toho to je. Samozřejmě parakordový náramky můžou stát i 8, 900 i 1000. Je to o tom, co uvnitř máte, jestli si z toho uděláte opravdu outdoorový náramek, budete si do toho chtít zaplíst nějaký další věci. Nicméně standardní náramek, například takováhle jenom jednoduchá kobra, vás vůbec nemusí stát tolik peněz. Můžete si koupit parakord, sami si ho uplíst, sami si ho rozeplíst, zkrátka používat ho sami za sebe. Jaký jsou možnosti? Vždycky budete mít možnosti nějakých barev toho parakordu jako takového, nějakých kombinací, které budete chtít využít, které budete chtít mít, nosit, ať už se vám budou hodit k čemukoliv, a potom máte nějaké možnosti ohledně spojovacího materiálu. Buď to můžete mít zavěšený vlastně na té páteři jako takový, to znamená, vezmete si kus toho parakordu, ustřihnete si ho, dáte si na to brzdu a bude vám to sloužit jako opravdu takový fast outdoorový náramek, jelikož se dá nastavovat délkově a tak dál, nebo samozřejmě můžete mít Fastex. U Fastexu je problém ten, že když to vyrábíte ten náramek, musíte mít přesně naměřený zápěstí, musíte mít přesně nastříhaný ten parakord, odměřený vlastně, jinak se vám může stát, že vám to nevyjde, budete to muset předělávat a to mi věřte, že nikdo nechce. Když to máte delší, je to ještě v pohodě. Když to máte kratší, tak ve výsledku můžete ten parakord odložit stranou a ustřihnout si ho znova. Proto je vždycky lepší si nechat trošku toho parakordu navíc, abyste radši ostřihávali 15 cm z každé části, než aby vám 10 cm chybělo. To jsou tedy Fastexy, ty si dneska ukážeme, jelikož za mě je to asi nejkomplikovanější spojka, takže by bylo fajn, aby jsme si tady řekli co a jak. No a potom máte například takovýhle různý lifestyleové sponky, které jsou v tomhle případě třípolohový, to znamená, že když vám trošku oteče ruka nebo nějakým způsobem třeba maličko přiberete nebo zhubnete, jste schopný si to podle toho nastavovat, což mi vyhovuje asi nejvíc. Za prvý vypadají pěkně, za druhý, jak jsem říkal, dají se takhle nastavovat. Takže co se týče nějakého toho lifestylu, nějaký tý módy, dejme tomu, protože dneska už je to za mě i dost módním doplňkem, tak klidně můžete šáhnout i po něčem takovýmhle, ať už gunmetal, nebo černý, nebo stříbrný, dá se to sehnat za poměrně slušný peníze, takže ten náramek ve výsledku vás může stát do 100, což si myslím, že je super. Samozřejmě u nás taky koupíte parakord, takže si klidně můžete podívat, nějaké věci si tam koupit, ale tady si podíváme čistě na to, jakým způsobem se motá. Co k tomu budete teda potřebovat? Nějaký spojovací materiál, budete k tomu potřebovat samozřejmě i zapalovač, budete k tomu potřebovat nůžky a budete k tomu potřebovat metr. Ten mám tady, používám standardní krejčovský, jelikož je to za mě úplně nejlepší. Hned na začátku si zvolte barvu, jakou budete chtít, jestli chcete něco opravdu na nošení třeba k džínům, aby to pěkně ladilo, nebo jednoduchý černý, který si myslím, že má nejvíc možností toho použití, anebo něco třeba k 95. Zkrátka, co budete chtít, to si vyberte, kupte si to. Přemýšlejte o tom, že na každý náramek budete potřebovat zhruba 5 metrů celku toho parakordu, nebo samozřejmě nějakým způsobem rozporcovaného, to tady taky můžeme ukázat, jak se to dělá. Co budete potřeba udělat, je změřit si zápěstí. Zápěstí si měřte na ruce, kde to samozřejmě budete nosit. Vezmu si takhle ten krejčovský metr a normálně si to tím obmotám. Nosím na levé ruce, takže si to změřím a zjistím, že moje ruka má zhruba 18,5 cm. Chci, aby to bylo maličko volnější, takže to nechám na 18, aby to zkrátka pěkně fungovalo. Další věc, jakou budete potřebovat vědět, když už víte, že kolem zápěstí máte 18 cm, tak vlastně kolik toho zkrátka spotřebujete na takový náramek. Normálně se počítá, že vnitřní, tedy jednoduchá kobra, je 220 cm na 18 cm náramek a vnější, tedy ta dvojitá kobra, je potom dalších 250 cm. To znamená dohromady
zhruba 4,70 cm. Je potřeba to takhle brát, jelikož zkrátka potřebujete i aby vám něco zbylo, takže si tam klidně přidejte 10-20 cm, vůbec nic se nestane. Ono taky půjde o to, jakým způsobem budete vlastně ten náramek po cestě utahovat, ale to si řekneme za chviličku. Hodím vám sem takovou tabulku, jinak klidně koukněte k nám na web. Dole v odkazu z toho videa najdete vlastně článek, který jsme vydali u nás na webu, kde se můžete podívat a máte to tam pěkně nafocený a máte tam právě i tu tabulku, která je za mě hodně důležitá. Teď co uděláme? Vezmeme si ten parakord, najdeme si střed. Ten je pro nás důležitý, jelikož potřebujeme, aby oba konce měly stejnou délku, ne, že jeden šlahoun bude o 10 cm delší, to by nám pak mohlo nevít. A můžeme začít protahovat. Osobně mám rád, když ten Fastex je takhle pěkně zaplněný. Takže ne jenom 2 šlahouny, ale opravdu 4 a 4. Je to kvůli tomu zkrátka, aby to pro mě vypadalo hezky. Samozřejmě záleží na vás, jakým způsobem to budete chtít udělat. Začneme samicí, protáhneme si zevnitř a vždycky to uděláme tak, že jednu tu stranu dáme úplně až ke kraji a vnitřkem protáhneme ten šlahoun, ten konec. Na druhé straně to samý, úplně ke kraji a vnitřkem protáhnu. Jo, úplně easy. Teď přichází taková nepříjemná část, musíme všechno tohle vlastně protáhnout. To znamená, že začneme pomaličku protahovat. No a celý to děláme proto, abychom mohli tady udělat standardní smyci, tedy aby jsme tohle mohli zajistit. Takže jenom to vlastně vezmete, protáhnete to spodem a teď to musíte dotáhnout. V tuhle chvíli, když to začnete dotahovat, tak máte poslední šanci si zajistit oba dva konce stejně dlouhý. To znamená, když vidíme, že jeden je trošku delší, tak je potřeba tu část ještě maličko upravit, aby se nám opravdu pak nestalo, že nám to na jedné nebo na druhé straně nevyjde. Tady se nebojte si to pořádně utáhnout. Ještě se ověříme. Jo, oba dva konce, dejme tomu centimetr už ničemu nevadí. Když máme jednu stranu hotovou, potřebujeme protáhnout ještě druhou. Tam si dávejte pozor, aby ta páteř byla levá, pravá. To znamená, aby levý šlahoun byl na levé straně, pravý šlahoun byl na pravé straně. Zároveň je dobrý si to dát už rovnou takhle k sobě, abyste vlastně viděli, jak to do toho máte zaplíst. V tomhle případě budu ty konce umísťovat zevnitř. To znamená, levej, pravej, si protáhnu vlastně tou poslední pozicí, tímhle způsobem a vlastně je jenom otočím do té vnější části. To znamená, začal jsem uvnitř a protočím to do vnější části, aby mi vlastně ten šlahoun, ten konec, aby mi vyšel z této vnější části směrem dolů. Pokud se vám stane, že náhodou vám budou špatně protahovat, není problém vždycky vzít zapalovač, trošku je nahřát a zmáčknout je, aby byly ploší. Pak už by vám to mělo jít podstatně líp. Jo, bez problému. V okamžiku tedy, kdy to máme takhle pěkně připravený, přichází čas na první měření. My totiž potřebujeme, aby ten náramek, který je, dejme tomu, 18 cm na ruku, měl na dílku 21 cm, jak už bylo vidět v té tabulce, kterou jsem vám sem dával. Vždycky si to srovnejte tak, abyste měli oba dva konce stejně dlouhý. A teď potřebujeme, aby tato část měla 21 cm. Vezmeme si metr. A jak jsem říkal, vy budete vlastně měřit od uzamykací části po uzamčenou část. Takže když to takhle položíme, tak já měřím vlastně odsud a měřím až na konec. V tomto případě mám ještě, dejme tomu, 3 cm, takže zkrátíme. Tak, a jak je vidět, tak ta délka je, dejme tomu, necelých 21 cm, takže klidně za mě můžeme začít motat. Ten první uzel je vždycky nejkritičtější, jelikož vám bude připadat, že to vlastně vůbec není hezký. Nicméně my vlastně v této chvíli si zafixujeme tu pozici a tu délku toho náramku jako takového. Ono to je úplně jednoduchý. Vlastně vezmete levej nebo pravej, je vlastně v této chvíli úplně jedno který, a přetáhnete ho přes páteř, následně překřížíte tím druhým a vytáhnete to spodem. Jo, úplně jednoduchý. Vezmu přes páteř, překřížím ho druhou stranou a tu druhou stranu vytáhnu touhle vzniklou dutinkou. Jo, úplně jednoduchý. Vezmu a celý si to
prakticky tímhletím zafixuju. Teďka doporučuju si to všechno srovnat. Levou, pravou stranu, hezky si to zarovnat, dotáhnout to, jelikož od této doby, kdy začnete motat, tak už čím dál, nebo respektive pokročilejším stádiu toho náramku budete, tak tím horší pro vás bude vždycky se vracet. To znamená, teď si to pěkně srovnám, aby to dávalo smysl, aby to vypadalo pěkně. A můžu začít motat. Ten úzel té kobry je fakt velice jednoduchý. Jediný, co budete opakovat, je jeden směr. V případě, kdy ten uzlík, ta část směřuje dolů, to znamená ten šlahoun nám vychází směrem dolů, tak vždycky to budeme rvát přes páteř. Vychází dolů, takže dám přes páteř, překřížím a zase do té vzniklé dutiny. Jo, úplně jednoduchý. Zase levý šlahoun vychází směrem dolů, takže půjde nahoru. Přes a spodem. Vezmu, překřížím. Jo, dotáhnu a krásně se nám ta kobra začíná skládat, což je samozřejmě super, jelikož to je to, co jsme tady chtěli. Nezapomeňte si to pěkně dotahovat. Když byste chtěli, můžete samozřejmě dělat ty uzle maličko volnější, díky tomu bude potom i ten parakord, respektive ten náramek jako takovej trošku povolnější. Když to budete dotahovat, tak za prvý nacpete tam víc toho provázku, toho parakordu jako takového, a za druhý ten náramek bude tužší. Takže je to na vás, já osobně vždycky všechno dotahuju. Jo, pěkně zatáhnout, zároveň vždycky to srovnám, po nějakých 5-6 uzlech to snažím docpat i takhle dopředu, zkrátka, aby se mi jich tam vešlo co nejvíc, aby tam toho parakordu bylo co nejvíc a aby to vypadalo pěkně sytě. Kdyby se vám náhodou stalo, že uděláte chybu, to znamená v tomhle případě, kdy ten pravý šlahoun jde dolů, tak vy byste vzali ten levej a vzali ho přes, takže byste vlastně přeskočili jeden krok, tak to poznáte úplně jednoduše, jelikož vám to vlastně přestane vycházet. Udělá se vám tady takováhle ošklivá bambule směrem dolů a vlastně vy už nebudete schopný docílit toho uzle. Nic se neděje, jenom to vezmu, povolím, srovnám si to a jedu dál. Jo, to znamená tady přes, takže můžu přes, spodem. Jo, a všechno je zase tak, jak má být. Popravdě se musím přiznat, že to nedělám přes spodem, ale měním to. To znamená, že teď vidím, že levý šlahoun jde směrem dolů, takže půjde přes, takže to udělám přes spodem, protáhnu. A v tuto chvíli, když vidím, že jde nahoru, tak udělám spodem a přes. Jenom to vlastně přehodíte. Jo, jelikož rád to vlastně motám jenom z jedné strany a nechci úplně přemýšlet nad tím, jestli pravá nebo levá strana momentálně směřuje dolů, takže to vlastně dělám výsledku tím způsobem a více mi to vyhovuje, ale samozřejmě záleží na vás, jakým způsobem to budete chtít dělat, záleží na vás, co vám bude vyhovovat, jenom říkám, že jedu vlastně stále třeba z levé strany, teď vidím, že směřuje nahoru, ačkoliv ten pravej směřuje dolů, tak bych měl teď jít přes a spodem, tak já to vlastně dělám z druhé strany, že udělám spodem a ten pravý šlahoun dám přes. V výsledku ten úzel je úplně stejný, jenom to vlastně dělám zrcadlově na druhou stranu. Tak zase po nějakých pár uzlech si to srovnám hezky, zarovnám si ho, dotáhnu a buď to si to teďka můžete trošku povolit, anebo to vezmete a pěkně to stáhnete dopředu k tomu samci toho Fastexu. Pak záleží na vás, jakým způsobem to budete chtít, jestli volnější, anebo trošičku tužší. Ono vlastně všechno, i když vy dokončíte ten náramek, tak se dá ještě maličko upravit, jo? To si řekneme za chviličku. Když se dostanete k tomu konečnému uzli, tak doporučuji ho pořádně dotáhnout, ten závěr jako takovej. A
buď to se můžete nacpat další, což v tu chvíli dává smysl, jakož potřebujeme, aby se to opravdu zafixovalo. Takže sem ještě nacpu jeden, tím mi to vlastně celý stuhne. A teď jsou dvě možnosti. Buď to můžu zastřihnout konce a zatavit, to si ukážeme na konci, anebo samozřejmě můžu pokračovat do té dvojité kobry. Kdybych chtěl tu vrchní barvu jinou, tak stejně tak ukončím tu jednoduchou kobru, to znamená zacvaknu, secvaknu, zatavím a vezmu jinou barvu a začnu to přetahovat jinou barvou. Ale tady mám vlastně ten jeden, jo? Ale abyste si to dokázali představit, to vlastně ustřihnu a začnu to přetahovat druhou barvou. Tím pádem mi vznikne takový pěkný vzor. Nicméně my tady chceme dvojitou kobru, takže já v tuhletu chvíli vlastně můžu jenom začít šněrovat na druhou stranu. Takže si to otočím a tady můžu navázat tam, kde jsem přestal. Tak, úplně jednoduše. A ve výsledku jenom opakuju ten vzorec, který jsem tady říkal před chvilkou. To znamená, buď to přes, spodem, anebo spodem, přes. Jo, teď mi to vlastně směřuje dolů, takže přes a vytáhnu spodem. Hezky dotáhnu. A nebo spodem a přes. Je to ve výsledku opravdu úplně jedno. Zase čím víc budu stahovat, tím víc mi ten náramek jako takovej stuhne. Tu chvíli, kdy jste vlastně měli hotovou tu jednoduchou, tak vám zbývá jenom jediný a zkontrolovat si, že ten náramek sedí. Když budete mít jednoduchou kobru, tak chcete ten náramek mít trošičku uplejší, takže tam můžete počítat třeba z méně než těma 21 cm. Když budete chtít dvojitou, budete to chtít opravdu, aby to sedělo, tak opravdu počítejte těch 21 cm. V tuto chvíli to má být volný, což je, dejme tomu 2 cm. A já můžu dál vesele motat, jelikož vím, že to mám správně. Vždycky mám hroznou radost, když se blížím ke konci a vidím, že mi zbývá ještě nějaký parakord, že jsem to počítal dobře, jelikož když jsem s náramkami jako takovýma začínal, tak se mi několikrát stalo, že mi to zkrátka nevyšlo. Buď to velikostí pro toho daného člověka, nebo samozřejmě tím náramkem, dejme tomu, že mi zkrátka jeden šláhoun třeba nevyšel, nebo oba dva mi nevyšly. Pro mě vždycky lepší ustřihnout 10 cm a například je třeba na něco použít, než nějakým způsobem se potom štvát s tím, že to musíte celý předělávat. Je na vás, kde to ukončíte. Za mě to vždycky dotahuju co nejvíc k tomu Fastexu jako takovému. Samozřejmě můžete to ukončit i dřív, záleží to na vás čistě, ale v tu chvíli, jak je vidět, když si ho porovnáme, tak ten náramek za mě vypadá krásně. Dvojitá kobra nikdy nesklame. Upletený je to akorát, tuhost taky akorát, takže to můžeme zakončit. V tuhletu chvíli poslední opravdu hodně dotáhnout, aby se nám to nepovolovalo. Budete potřebovat nůžky a vy potřebujete odstřihnout ten šlahoun. Kousek se tam vždycky nechte. Pak vezmete zapalovač. Dávejte pozor, abyste si úplně nedotkli toho parakordu okolo, jelikož vám všechno zčerná. Nahřejete si to. A zatavíte to. Na to používám vždycky bok toho zapalovače, jelikož mi to vyhovuje nejvíc, nemusím si pálit prsty. Takhle pěkně je to zatavený a vlastně se nám to neprotáhne. Na druhé straně identicky to samé. Zatavený. Tak, skřížený prsty, zkusíme velikost, za mě úplně ideální. Nemám rád, když to nějakým způsobem tlačí nebo je to zbytečně volný, tohle je za mě úplně ideální. V okamžiku, kdybyste chtěli, nebo respektive kdybyste přišli na to, že teďka je ten náramek velký nebo naopak malej, do jisté míry se to dá vyřešit tím, že ho vezmete a dáte ho do horké vody. Opravdu velice horkou vodu dáte, hodíte do toho ten náramek, necháte to nasáknout vodou, vytáhnete ho ven a potom ho buď to necháte uschnout, což ho vlastně smrskne, anebo ho vezmete a začnete ho natahovat. A v tu chvíli získáte nějakou míru. Ale opravdu to musí být jenom o trošku, protože jestli to budete chtít dohánět 4 cm, tak to nikdy nedoženete. Ale myslím si, že ten centiák jste schopný víceméně tím nahnat. Takže do horké vody a pak buď to nechat uschnout, anebo to natáhnout. A za mě to funguje. Dá se tím dohnat nějaká ta chybička, která při tom počítání vznikla.
Takže tohle je dvojitá kobra s jednou barvou. Kdybyste chtěli nějakým způsobem začít dělat tyhle ty vzory, potřebujete na to vždycky napojit dvě barvy na sebe. To se dá udělat dvouma způsobama. První způsob je takovej, že já si vlastně vezmu ty dva konce toho parakordu, oba dva si nahřeju, pak je vezmu k sobě a natupo je takhle spojím. Můžu je pak ještě ohřát. Jo, a pořádně je zapatlat. Ten tupej spoj není vůbec špatný, nicméně se vám může stát, že to povolí. Což je potom jedno, jelikož to máte v tom náramku a nejspíš vás nebude úplně trápit, že, nebo respektive takhle, bude vás to trápit, ale nemůže se stát, že to praskne někde uvnitř. Ale za mě mnohem lepší varianta, na kterou jsem tak nějak jakoby za ty léta přišel, je obě dvě strany ušmyknout a jasný, z té jedné vytáhnout trošku těch vnitřních vláken, ustřihnout je, stáhnout to, aby tady vznikla dutinka. Zároveň ten druhý konec toho parakordu, jiný barvy, dejme tomu, na těch uděláme takhle špičku. Teď si představte, že to jsou dva konce, to znamená třeba červený a černý, a já to vlastně zasunu takhle pěkně dovnitř do té vzniklé kapsy. Následně to opálím, aby se to spojilo. A tenhle ten spoj je za mě mnohem lepší, vydrží toho mnohem víc a zároveň mi tak nějak přijde sofistikovanější, takže ho používám. Následně, kdybyste chtěli to protahovat, myslete na to, že nikdy nesmíte mít ten spoj někde tady viditelný, buď to musíte posunout tak, aby vám vyšel do toho spodního uzle, anebo to můžete mít například někde uvnitř u té páteře, jelikož tam vám to samozřejmě bude skoro jedno, jelikož to nebude vůbec vidět. Takže na to je potřeba myslet. Kdybyste chtěli vědět, jakým způsobem dělat nějaký takovýhle vzory, třeba co mám tady, nějaký takovýhle varianty, klidně mi napište do komentářů, rád vám to tady ukážu, jakým způsobem to dělám. Samozřejmě na příště bych si chtěl připravit Monkey Fist, jelikož je to taková zajímavá věc na sebeobranu. Uvnitř je ocelová kulička, není to vůbec příjemný proti tomu stát, jelikož nevíte, jak to letí. Samozřejmě to může být i delší, třeba o 10 cm, to znamená, že je z toho poměrně pěkný pole působnosti okolo vás, tak na to se můžeme podívat někdy příště. Nicméně dneska to bylo tedy o tom náramku, dvojitá kobra survival náramek. Můžete ho nosit jak na volnočasové aktivity, do přírody a tak dál, tak samozřejmě i do města, kam budete chtít. Přátelé, děkuji moc za pozornost, tu tady po sobě uklidit ten bordel, mějte se krásně a já se na vás budu někdy příště u dalšího videa, takže ahoj.